pěkně létající štěrku. Tento vibrační podavač nám vlastně umí třídit ten materiál. A posledně, když se podíváte z téhle strany, vidíte malý dopravníček. A je to sofistikovanější řešení na míru, tady je to pro ukázku o nejpomalejším režimu, abychom to mohli komentovat a podobně. A nebo se obraťte na jednotlivé partnery, kteří to mají snad a můžeme s nimi posedět v naší projektové kavárně. Robotický sklad ušetří nám až 90% kubického prostoru.